má zelená. Stánku a prezentací výrobců či prodejců certifikovaných biopotravin a bioproduktů na veletrhu BioStyle. Ten byl součástí festivalu Evolution, který se konal na pražském výstavišti mezi 19. a 21. dubnem 2013. Na festivalu Evolution a potažmo na veletrhu BioStyle se představuje zdravá výživa a vše, co může pomoci zdraví a vitálnímu stavu lidského těla pomoci. Máme zde přes 300 vystavovatelů a celý to je koncipovaný, takže máme tady velký doprovodný program, prodávají se zde výrobky ve slevě, máme domluvený s vystavovateli, že nabízejí návštěvníkům výrobky, ochutnávky, výrobky, které si můžou vyzkoušet, máme tady masážní křesla, máme tady ukázky cvičení, máme tady mnoho dalších věcí, které můžou pomoci k udržitelnému, hezkému životu. Nejzajímavější je určitě část výstavní, kde máme, jak jsem již říkal, přes 300 vystavovatelů a člověk najde mnoho krásných věcí pro tělo i pro duši. A také určitě doprovodný program, kde je mnoho přednášek o zdravé výživě, zdravém životním stylu, i o nějakých věcích, které nás přesahují. Naučíte se tady vařit se Zdeňkem Polreichem a mnoho dalších hezkých věcí. Těch ekologických producentů bioproduktů přibývá, daleko více obchodují i v regionech, což je výborný trend, protože já vždycky říkám, že bio by mělo být obchodováno zejména regionálně. Vlastně přebytky, které z bioprodukce zůstávají, tak ty by měly být odváženy do Prahy. Bohužel zatím ta čísla jsou přesně opačná, většinou vlastně bioprodukce v České republice spotřebuje Praha, až některé jakoby zbytky zůstávají v regionech, ale ono je to dáno i tím, že kolikrát vlastně to, co se prodá s farem, není v žádných statistikách a v žádných evidencích zaznamenáno. Nicméně konkrétně sice z ekologických sedláků nepřibývá, ale přibývá těch, kteří zpracovávají, prodávají a přibývá i množství produktů, které nabízejí, i to procento, které opravdu prodají, ať už přímo z farmy nebo prostřednictvím farmářských trhů či prodeje. Tak my jsme z Mokřanského klubu zdraví, prezentujeme metodu takzvanou analýzu živé kapky krve v temném poli mikroskopu. To, co to má dělat, má se podívat na kapku krve, co v ní je, co je, jak vypadají krvinky, jestli jsou kulatý, jestli nejsou někde zdeformovaný, jestli nemáme moc cukru nebo moc tuku nepřijímáme v potravě, jak jsme na tom s cholesterolem, anebo taky jak jsme hydratovaný, jak dobře pijeme nebo ne. Určitě tam vidíme ty věci jakoby v prvopočátku, protože nejdříve se ta krev nahromadí se v ní odpad, toxické látky, těžký kovy a teprve potom nám to začne dělat zdravotní problémy. Takže tato metoda je vyloženě vhodná pro prevenci. Čím ta metoda je podle mě bezkonkurenční, je to, že já můžu toho člověka sledovat po celou dobu jakékoliv léčby, jakékoliv změny životního stylu nebo třeba detoxikačního procesu a můžeme pozorovat, jestli opravdu to, co třeba užívá nebo tu změnu, kterou provádí, tak jestli tomu tělu to prospívá nebo ne. Ta analýza se opakuje se třeba jednou za měsíc a my vidíme v té krvi, jestli ten ozdravný proces nastává anebo nenastává. V tom je to asi nejlepší oproti těm ostatním metodám, které samozřejmě také mají svůj význam. Výstava se nám líbí moc, měla by být častěji anebo na více místech v republice.